Tak dobré ráno, bratři a sestry a vážení hosté. Poprosím vás, abyste si vzali vaši kopii Božího slova a otevřeli do Pavlova dopisu Titovi. Ve světě pohádek, kde nebudeme trávit mnoho času, žil jednou v jednom království mladý sluha. Tento sluha byl znám svou neuvěřitelnou poslušností. Král ho často zkoušel nesplnitelnými úkoly, aby ho přistihl při chybě. Jednou mu přikázal, aby přinesl vody ze studny, která byla plná hadů. Sluha bez zaváhání šel, riskoval svůj život, aby králův rozkaz splnil. Když se vrátil s vodou, král byl tak ohromen jeho odvahou a věrností, že místo další zkoušky ho odměnil zlatem a povýšil na správce královského dvora. Tak tento příběh nemá moc společného s realitou. Ale fiktivní sluha nám poslouží i dnes jako dobrý příklad poslušnosti. Protože přesně toto téma nacházíme nenápadně propletené v našem textu Titus 1, verše 7 až 8. Tento text nás vyzývá k naprosté poslušnosti skutečnému králi. A potřebujeme dobře rozumět a podřídit se tomu, co Boží slovo odhaluje tady o tom, jací musí být zejména ti, kdo by sloužili jako vedoucí služebníky, příklady poslušnosti. Na věce, které uvidíme z textu, mnoho záleží, protože o čem se budeme bavit, je Boží církev, pozemský projev jeho nebeského království. A církev má a musí odrážet jeho slávu, jeho pravdu a jeho milost evangelia. Víte, poskvrněné vedení v církvi znamená poskvrněnou církev. A poskvrněná církev znamená poskvrněné svědectví. A poskvrněné svědectví církve poškozuje pověst samotného Ježíše Krista, hlavy církve. A taky poskvrněné svědectví církve poškozuje pověst evangelia, jedině skrze které může člověk být zachráněn před neuhasitelným ohněm přicházejícího Božího hněvu. Tak si poslechněme Boží slovo, Titus 1, verše 1 až 9 pro kontext. Pak se zaměříme na verše 7 a 8. Pavel, otrok Boží a apoštol Ježíše Krista, pro víru Božích vyvolených a pro poznání pravdy, která je podle zbožnosti, na základě naděje věčného života, jejíž před věčnými časy, zaslíbil Bůh, který nemůže lhát, a který ve svůj čas zjevil své slovo ve zvěsti, která mi byla svěřena podle příkazu našeho zachránce Boha. Titovi, vlastnímu synu podle společné víry, milost, milosrdenství a pokoj od Boha Otce a Krista Ježíše, našeho zachránce. Proto jsem tě zanechal na Krétě, abys dal do pořádku, co ještě zbývá, a ustanovil v jednotlivých městech starší. Jak jsem ti přikázal, je-li kdo bez úhony, muž jedné ženy, jenž má věřící děti, jemuž se nedá vytknout prostopášnost nebo nepoddajnost. Neboť biskup musí být bez úhony jako Boží správce. Ne samolibý, ne popudlivý, ne pijan, ne rváč, ne zištný, ale pohostinný, milující dobro, rozvážný, spravedlivý, zbožný, ukázněný. Musí se pevně držet spolehlivého slova, jak bylo vyučováno, aby byl schopen jak povzbuzovat ve zdravém učení, tak usvědčovat odpůrce. Pomodleme si, prosím vás, spolu předtím, než se ponoříme do Božího slova. Nebeský Otče a králi, pomoc nám rozumět tvému slovu, pomoc nám se soustředit na to, co pro nás máš. Pomoc nám, Pane milosti, reagovat, být poslušní tvému slovu a žít životy, které jsou hodny evangelia tvého syna, našeho pána. Modlíme se v jeho jménu pro tvoji slávu. Amen. Jak jsem zmínil, tak se dneska soustředíme na verše 7 a 8. A můžeme tento oddíl rozdělit do třech částí. Za prvé,
poznejme identitu služebníka církve. Za druhé, nebuďte takové, jak starší nesmí být. A za třetí, buďme takové, jak starší musí být. O našem prvním bodu, kde Pavel nám ukazuje identitu služebníka církve, čelíme třem klíčovým otázkám. Ve verši 7 stojí ta slova, které jsme slyšeli ještě jednou. Neboť biskup musí být bez úhony jako boží správce. Tak ta první klíčová otázka tedy je, co je to biskup? Podle kontextu je zřejmé, že Pavel dává tyto instrukce, aby ustanovil v jednotlivých městech vedoucí mezi těmi věřícími. Když jsme minule studovali tento dopis, viděli jsme z 5. verše, že tyto vedoucí mezi věřící Pavel nazývá starší. V 6. verši začal Pavel popisovat, jaké muže Titus má hledat, aby sloužili v čele božího lidu. A v 7. verši pokračuje s tímto předmětem. Tento termín, přeloženým v studijním a v ekumenickém překladu jako biskup, je v řečtině episkopos. A když si to vyhledáte v slovníku biblické řečtiny, tak tam najdete, že význam tohoto slova je dohlížitel. Dalo by se taky přeložit jako dozorčí nebo strážce. Tímto slovem označuje Pavel funkci služebníka církve staršího. Jeho zodpovědností je dohlížet tedy na stádo, chránit jej a starat se o něj. Takže tento vedoucí dohlížitel, říká Pavel, musí být bez úhony jako boží správce. Tak ten, který by sloužil vedením, není jen dohlížitelem, ale taky božím správcem. A to nás přivádí k druhé klíčové otázce. Co to znamená být božím správcem? Je to důležité. V době rané církve se toto slovo používalo k označení hlavního otroka v domácnosti, který měl na starost řízení veškerých záležitostí v domácnosti majitele. Sloužil k tomu, aby o údržbu, pořádek a denní fungování bylo postaráno. Tento člověk sám byl otrokem, majetkem svého svobodného pána a to, o co se staral, také nepatřilo jemu, ale svému pánu. Tento člověk měl určitou autoritu, ale byla odvozená, svěřená od pána domu, aby jí plnil přání svého pána. V tomto smyslu popisuje apoštol právě ty, které by mohly sloužit církvi. Jmenuje tedy jako dohlížitele, jako boží správce. Takový člověk si uvědomuje, že to, co by spravoval, nepatří jemu. Ale staral by se o převzácnou věc, která patří skutečnému majiteli. Takový člověk také je si dobře vědom toho, že on sám osobně patří majiteli, Bohu. Ví, že nemůže být dobrým správcem na základě vlastního udělení, ale na základě Boha, který sám vlastní své správce a svěřuje jim to postavení k tomu, aby se dobře starali o to, co jim Bůh svěřil. A tím vykonávali boží přání pro boží lid. A to, že je takový služebník božím správcem, také znamená, že vlastník, tedy Bůh, sám určuje, kdo je oprávněně jeden z jeho pravých dohlížitelů nad svým milovaným lidem. Není to demokracie, ale teokracie pro naše dobro. A takže ten, kdo by mohl sloužit božímu lidu, je nejen dohlížitelem, a tak je podle textu takzvaným božím správcem, ale třetí klíčová otázka automaticky vyvstane, když se podíváme ještě jednou opatrně na verš 7. Neboť biskup, ještě jednou, nebo dohlížitel, musí být bez úhony jako boží správce. Tak co to znamená být bez úhony? Je to důležité, protože je to nutná podmínka. Aby někdo mohl sloužit jako starší, musí být bez úhony. Není to doporučením. Neříká, hele, v nejlepším případě, tak by ten člověk byl bez úhony, ale samozřejmě někdo není dokonalý, tak jako není to důležitý. Není to taky nedosažitelný ideál a není to teoretická věc. Je to nezbytné pro vedoucího. Tohle slovo bez úhony použil dříve ve spojitosti s rodinou a dětmi ve verši 6.
tímto myslí Pavel, že takový člověk má takový charakter, že ho nelze oprávněně obvinit z jakékoliv morální vady. Samozřejmě člověk může obvinit z čehokoliv a promluvat z čehokoliv. Ale je to bez důsledku, protože po prověření této osoby a jeho charakteru se uvidí, že má skutečnou integritu či opravdový charakter. A to obvinění bylo mylné a zbytečné. Bezúhonný znamená jinými slovy, že u takové osoby se nenacházejí nedostatky charakteru podle Božího standardu písma. A to jistě neznamená, že je muž dokonalý a naprosto bezchybný. Protože kdyby to tak bylo, tak žádný dohlížitelé by nikdy nebyli. Ale je to skutečnost, která je zapotřebí. Znamená to, že člověk splňuje ty základní požadavky na příkladní charakter. Jeho pravidelný způsob života, že tráví svoje dny v osobní poslušnosti Pánu, dokazuje, že je to skutečně člověk, který má opravdový biblický charakter a je proto bezúhonný. Aby tyto vy, a taky nám dnes to bylo jasné, Pavel tedy pokračuje s popisem kvalifikací toho standardu, jak vypadá muž, který je bezúhonný a připravený sloužit církvi. Tak co byste na to řekli vy? Jaký prakticky má vypadat potenciální lídr církve? Tak nadprůměrně inteligentní, nebo minimálně 35 let a maximálně 65 let starý, absolvent semináře, dlouhodobě zkušený v církevní službě, aspoň poměrně pohledný, a možná něco dalšího bychom k tomu přidali. A možná jsem vás malinko to trošičku nachytal, ale v podstatě nezáleží na tom, co vy nebo já bychom rádi viděli u potenciálního vedoucího. Žádné z těchto věcí, které jsem právě zmínil, i když mohou být pozitivní, nejsou Bohem dané požadavky těch, kteří by případně sloužili jako starší. Pavel, Bůh skrze Pavla, lépe řečeno nám stručně předkládá Boží kritéria v tomto textu. 5 negativních a 6 pozitivních. A tím se dostáváme k našemu druhému bodu. Jaký služebník církve tedy nesmí být? Kdybychom připodobnili charakter člověka k lesu, tak tady máme 5, řekněme, církvi jedovatých chub, které u toho člověka nejsou k nalezení, mohli to tak říci. Jo, nebavíme se o houbách, ale je to jenom ilustrace toho, že tyto věci se nenacházejí u tohoto člověka. Jméno první vlastnosti, která nesmí mít, je v verši před námi, druhá polovina verše 7, samolibost. Tento termín označuje člověka, který si myslí, že se vesmír točí kolem něho. Je pyšný a arrogantní. Myslí hlavně a víceméně pořád na sebe. Nemá velký zájem zalíbit se Bohu, protože má velký zájem zalíbit se sám sobě. Zahrnuje to člověka, který je proto tvrdohlavý a sebeprosazující. Záleží mu na prvním místě, na mě, na sobě a na svých přáních. A když se na něco rozhodne, tak si nedá nic říct a jeho postoj vůči dalšímu je ne tvá vůle, ale má, ať se staň. Je to sebestředný člověk, který má sám sebe v oblibě a má sklony požadovat, aby celé jeho okolí se přizpůsobilo jemu. Je posedlý sebou, svými vlastními zájmy. A takový člověk nemáme nikdo z nás být a takový nesmí sloužit ve vedení Božího lidu. Dále jméno druhé církvi jedovaté houby charakteru je popudlivost. Stručně, nesmí být vznětlivý. Nesmí se lehce rozčílit. Takový člověk není hádavý, ale naopak trpělivý a snášenlivý. Není příjemné s takovým popudlivým člověkem trávit čas, protože vždy je nablízko to riziko, že ho něco rozhněvá a že se rozlobí. A co vy osobně dnes ráno? Můžu se vás zeptat, jestli se vy rozčilujete lehce? Rozčilujete se často?
Co byste na to řekli? Kdyby si udělal 2-týdenní videozáznam vás, když řídíte autem. Automaticky by se kamera zapla, když se sedněte za volant, a všichni za měsíc bychom se na to koukali. Jak bychom vás hodnotili? Co vaše manželka nebo děti? Hodnotili vás, popsali by vás jako člověka, který je pomalý k hněvu, trpělivý? Opakem toho, co říká Pavel, že je člověk popudlivý? Všichni můžeme a potřebujeme růst dál v poslušnosti Pánu v trpělivosti. A služebníky církve musí vést vlastním příkladem. Dále třetí zákaz v textu je, že dohlížitel nesmí být pijan. Tak je jasné, že člověk, který chodí pravidelně do hospody se opít, nemůže sloužit vedením. Ale tento termín v řečtině také označuje tu charakterovou vadu i obecně, že si člověk příliš dopřává. Ať už je to alkohol, nějaká látka, droga, zábava nebo možná i jídlo, pravidelným a přehnaným dopřáváním se člověk určitým způsobem otupuje vůči svému okolí anebo se snaží nějakým způsobem uniknout svým problémům. Takové nemáme být. A takto nestřízlivý člověk není příkladem a nesmí sloužit ve vedení. Následně za čtvrté v textu taky vidíme, že člověk, který by mohl sloužit, který je už možná teď připravený jako sloužit jako boží správce, nesmí být taky rváč. Nejenže nesmí tenhle člověk být bojovný, ale souvisle s tím nesmí být hádavý, agresivní, drsný nebo hrubý. Nesmí zneužívat moc nebo postavení k dosažení svých vlastních cílů. Ten řecký pojem zahrnuje ten význam, že takový člověk je vždy připravený hned se pustit s člověkem do bitky. Pavel varuje před takovým člověkem, který tlačí jiné, aby se mu přizpůsobili. V tomto směru s vámi mohu sdílet, že naše milá Sofinka je minimálně v tomto bodu diskvalifikována k vedení. Kdybyste trávili víc času u nás doma, tak asi byste časem viděla, že ona má sklon využít svou vlastní sílu nad svým menším bratrem, aby získala to, co ona chce. Nebo jeho donutila k tomu, aby on dělal, co ona chce. A bohužel dospělí dělají to též, ale jenom dospělým způsobem. A takový člověk není příkladem, a takový člověk není ještě připravený sloužit ve vedení s tou Bohem svěřenou autoritou dohlížitele církve. Tak pátá, poslední církvi jedovatá houba charakteru, chcete-li, je zištnost. Člověk nesmí být zištný v textu. To označuje člověka, který je chamtivý a hrabivý. Nemůže být zaměřený na finanční zisk. A nedovoluje si neetické způsoby získání peněz. V jiném dopise Nového zákona varuje Pavel souviste s tím před láskou k penězům. První z Timoteovi 6, 9 až 10. Ti, kdo chtějí být bohatí, upadají do pokušení a do léčky a do mnoha nerozumných a škodlivých žádostí, které je vtahují do skázy a záhuby. Neboť kořenem všeho zlého, pokračuje, je láska k penězům a někteří, kdo se po nich pachtili, zbloudili od víry a způsobili si mnoho bolestí. Samozřejmě finance jsou důležitou součástí, potřebnou součástí života, ale tato ve světě běžná nenasytná touha mít více se nemá vyskytovat u božích dětí. A zejména u těch, kteří zastávají vedoucí postavení. Naopak, z poslušnosti vůči Bohu, který vlastní vše, bychom měli být pilní a vděční za to, co nám Bůh svěřil. Tak toto jsou ta negativa, jasné zákazy. Připomeňme si je. Služebník církve nesmí být narcis, arrogantní samolibý. Za druhé, nesmí být vznětlivý, ale naopak trpělivý. Slovo v studním překladu je popudlivý. Za třetí, nesmí být požitkářský. V textu zní pijan. Za čtvrté, nesmí taky být agresivní. V textu je rváč.
A za páté, nesmí to být prospěchář, zištný, chamtivý, hrabivý člověk. Tyto vlastnosti se nesmí nacházet v životech staršího. A nikdo z nás bychom takové neměli být. Tak teď nás čekají ty pozitiva. Druhý směr, další směr, a tyto vlastnosti mohu nazvu drahokamy. Jsou potřebné, jsou důležité a jsou povinnou ozdobou pro dohlížitele. A tím se dostávám k našemu hlavnímu třetímu bodu z verše 8. Je potřeba zmínit, že každá z těchto pozitivních 6 vlastností je vyžadována. Není to jako zkouška, kde uděláte minimálně 70% a prošli jste, super, fajn, jo, 71, dobrý, máte to za vámi. Ale muž potřebuje mít všechny tyto rysy, aby byl takovým příkladem, který musí být pro ostatní, kteří potřebují mít příklad. Každý jeden z nás, bratrů i sester, ať už jste mladého nebo pokročilého věku, ať už máte zájem sloužit větším způsobem v církvi nebo ne, máme všichni tu zodpovědnost dorůstávat právě do takto popsané zralosti v tomto verši. Bezprostřední kontext se tu přímo vztahuje na vedoucí a budoucí vedoucí. Ano, ale nedovolte si říct, skvělý, souhlasím, ale tohle se mě netýče. Není to tak. Naopak, tyto věci jsou pro vás osobně, protože právě to, co máme před sebou v 8. verši, je popis a příklad křesťanské vyspělosti, do které každý jeden z nás má dozrávat. Mnoho z věcí, které se vyžadují konkrétně od potenciálního vedoucí, se také vyloženě přímo vyžadují konkrétně od starších mužů, obecně starších žen, mladších mužů, mladších žen. A přečtěte si později kapitolu 2 a uvidíte si to, uvidíte co na vlastní oči. Ale Pavel nám to objasňuje v 11. a 12. verši 2. kapitoly, kde píše Pavel. Zjevila se totiž Boží milost, která přináší záchranu všem lidem a vychovává nás, abychom se odřekli bezbožnosti a světských žádostí a rozvážně, spravedlivě a zbožně žili v tomto věku. To zahrnuje všechny. A minimálně a 3 tyto řecké termíny jsou použity v našem textu verš 8 pro staršího. Boží milost zachraňuje a vychovává trpělivě a laskavě každé své dítě. A zvláště od vedoucích církve Bůh očekává duchovní vyspělost a vyžaduje vysoký standard výchovy. Tak ten první potřebný drahokam charakteru, řekneme-li to takhle, je pohostinnost, Titus 1.8. To znamená otevřenost sdílet se s ostatními. Takový člověk je přívětivý vůči druhým, obzvláště těm, kteří patří taky pánu. Je štědrý, tak jak může, a rád se podílí o svůj majetek, příbytek, tak jak může, s ostatními. Laskavě investuje svůj čas do životu druhých, tak jak může, k dobru, k prospěchu druhých, i kdyby jeho návštěvníci byli z jiného původu, z jiné kultury nebo z jiného zázemí, než je on sám. Například domácí skupiny a domácí setkání jsou úžasné příležitosti, jak se navzájem sloužit. Ten druhý drahokam, který musí taky zdobit charakter staršího, je, že je milující dobro. V tamnějším řecko-římském světě tehdy se tento termín obecně používal k označení výjimečně respektovaného a zodpovědného občana. Abychom tomu rozuměli co nejplněji, co to obnáší, že je člověk milující dobro, potřebujeme odpovědět na tu otázku. Tak jo, milující dobro, fajn, ale co je to dobro? To je důležitá otázka. Není to nutně to, co společnost mezi námi venku schvaluje. A není to to, co říká veřejné mínění. Dobro je to, co schvaluje Bůh. Pokud to Bůh schvaluje, je to dobré. Pokud to Bůh neschvaluje, tak to dobré není. Nic není naprosto morálně neutrální. Buď je to v Božích očích dobré nebo špatné. A jestli nějaká věc sama sebou, jestli nějaká věc není sama sebou dobrá či špatná, tak způsob,
jak to člověk používá nebo jak o tom přemýšlí, je buď dobré nebo zlé v Božích očích. Proto prohlašuje Pavel v 1. Korinským 10.13, ať tedy jíte, nebo pijete, nebo cokoliv činíte. Všechno činíte k Boží slávě. To je dobré. Nečinit tak není dobré. Proto je opravdu vážně velmi zásadní, aby každý z nás se osobně věnoval Božímu slovu, osobně, abychom mohli rozpoznat a vědět, co všechno je dobré a co všechno dobré není. Nemůžeme se spolehnout na naše vrstevníky, na naši kulturu, protože ať už jsme z jakékoliv kultury, bohužel každá z kultur se na zemi se skládá z padlých hříšníků. A proto každá kultura tam taky sama sebou je padlá a v podstatě také hříšná. Jen důkladným poznáním Božích myšlenek v písmu jsme uschopněni moudřeji a moudřeji rozpoznávat a rozlišovat, co je dobré a co dobré není. Tak Pavel tímto ukazuje na to, že touhy a lásky takového člověka byly proměněny evangeliem a z toho vystavený písmu, že teď miluje dobro místo v světskosti, už takový člověk nemiluje to, co dávno miloval, to, co je špatné. Takový člověk se nechává například bavit násilím, chamtivostí, arogancí nebo jakoukoliv smyslností či nečistotou, které, jak víte, se nabízejí všude, na veřejnosti i bohužel v soukromí. A jak víte, takové špatnosti náš svět vyzdvihuje a chválí a propaguje. Jež by si každý z nás denně osvěžil svoje srdce, své myšlení v písmu, v čistém písmu, protože teprve pak se budete moct zaměřit na ty potěšení, které jsou v Božích očích svatá a dobrá. Tak ten třetí drahokamem charakteru dále, třetí potřebná vlastnost služebníka církve, služebníka Boha je rozvážnost. Dalo by se říct, že to znamená, že takový člověk má evangeliem renovovaný zdravý selský rozum, zaostřen Božím slovem. To popisuje rozumného člověka, který je disciplinovaný ve svých myšlenek. Je disciplinovaný ve svých úvahách o životě. Je střídmý a vykazuje dobrý úsudek. Sofronos, rozvážný, poukazuje na člověka, který bere život vážně. Neznamená to, že se nikdy nezasměje, nebo že odsuzuje humor. Ale znamená to, že cítí váhu vážných skutečností v životě. Boha bere vážně. Také ďábla bere vážně, i když to není jemu roven. Boží slovo bere vážně. Peklo bere vážně. Také nebe bere vážně. Pravdu bere vážně. Hřích bere vážně. Svatost bere vážně. Svou osobní víru bere vážně. A své zodpovědnosti taky bere vážně. Takový člověk ví, že dříve, než si lidé uvědomují, odejde z tohoto světa. A jeho způsob uvažování je pevně zakotvený v biblickém porozumění reálného světa. Zodpovědně dělá své rozhodnutí. Nezaměstnává svoji mysl a volný čas malichernostmi. Nejenže se nezapojuje do věcí, které jsou nemorální, ale vyhýbá se i věcem, které jsou nesmyslné, hloupé a neužitečné. Zná své priority a věnuje se těm věcem, které jsou v životě podstatné. Například vemte si na přirovnání, že majitel firmy chce, aby jeho rozvážný manažer investoval do nemovitosti. Za prvé tedy manažer, rozvážný manažer, pečlivě zvažuje možnosti. Prozkoumá různé nabídky, podmínky na trhu, rizika a potenciální výhody. Pak konzultuje s odborníky, makléři, právníky nebo finančními poradci, aby si ověřil všechny jeho informace. Poté si analyzuje svoji finanční situaci. Spočítá si, jestli si investici může dlouhodobě dovolit, aniž by to ohrozilo jeho finanční stabilitu.
Poté si nechá čas na rozhodnutí, nedělá unáhlené kroky. Nechává si prostor na zvážení všech pro a proti a před rozhodnutím si také připraví záložní plány pro případ, že by se situace nějak změnila. Zvažuje před svým rozhodnutím. A to je užitečný příklad obecně rozvážnosti. Ale dávejte prosím vás pozor. Každý z nás dnes má na starost něco mnohem důležitější než koupě veliké nemovitosti. Máte na starost spravovat svůj duchovní stav před Bohem. A každý aktuální den, který vám Bůh svěří. Váš duchovní stav a váš způsob prožívání vašich dnů má ozvěny po celou věčnost. A tato vlastnost tedy rozvážnosti je tak zapotřebí, že Pavel tento termín používá v dopise 5x, jen v 2. kapitole, včetně jiných tvarů toho slova v řečtině. Vyloženě v 2.1 říká, starší muži mají být takové. Zmiňuje to 2x, když oslovuje starší a mladší ženy. A mladším mužům opakuje, že především takové mají být. Jak už krátce zaznělo ve verši 12, 2. kapitole, to používá znovu, když říká, že Boží milost nás vychovává, abychom žili rozvážně. Není tedy divu, že starší církve musí být příkladem rozvážnosti. Oni jsou Boží manažeři církve, mohli to tak nepřesně nazvat. A oni dohlížejí nejen na finanční stránky církve, ale na duchovní blaho členů stáda, což je mnohem důležitější, samozřejmě. Rozvážný musí být ten, kdo by sloužil jako Boží správce církve a rozvážný máme být všichni, jako Boží lid. Ale to není vše. Starší církve musí mít také charakter, který je zdobený spravedlností, 4. vlastnost. Pavel tedy nemá na mysli tu Kristovu spravedlnost, která nám byla připočtena díky jeho oběti na kříži, ale má na mysli vlastnost povahy člověka. To, že člověk spravedlivý, znamená, že člověk jedná poctivě a nestranně vůči lidem. Je to přímý člověk, který vykazuje pevné morální zásady, zakořeněné pevně v Božím charakteru. Člověk takový jedná čestně, férově a správně na základě Boží pravdy. Pevně zastává biblické nařízení a nemění svůj názor podle toho, s kým mluví. Posuzuje vše podle neměných zásad písma a pevně se drží takový člověk toho, co je správné, a jasně odsuzuje to, co v Božích očích je není správné. Ve všedních dnech v práci dělá to, co by měl a co je v Božích očích dobré, i kdyby to nikdo jiný neviděl. Nemusíte se bát, že takový člověk vás podvede nebo vám něco ukradne. V 5. místě dále i k tomu. Potřebných vlastností staršího slyšíme z textu, že musí být také zbožný. Zbožný člověk se bojí a miluje Boha. Má za první prioritu celého svého života zalíbit se Bohu. Jeho nejpřednější cíl každého dne je dělat vše a jen to, co se líbí Bohu. Vírou v Krista chodí Duchem Svatým. Neskrývá svůj hřích, ale vyznává ho a důvěřuje Kristu dál. Bohu je plně podřízený. Touží po Bohu, hledá Boží tvář, rád tráví čas s Bohem v modlitbě. Ví, že je závislý na svém spasiteli, je za to vděčný a se zrakem upřeným na něj oddaně bojuje ten dobrý boj víry dál. Nechová se mimo nedělní bohoslužbu a mimo nedělní zborové akce, jinak, jako by Bůh prakticky neexistoval. Pracuje trochu jinak než nevěřící, protože se chce líbit Bohu, i když mu to možná někdy občas něco stojí. Mluví doma a kde jinde, mluví s manželkou jinak, až je to doma nebo jinde, protože se chce líbit Bohu. Právě Boží charakter, Boží přání,
Boží požadavky, Boží záměry, Boží plány, Boží instrukce a Boží zaslíbení pro něho mají přednost. Nejenom teologicky a v rámci církve, ale funkčně v normálním způsobu života. Je zaměřený na Boha, pokořený Bohem, radostný v Bohu a nadále formovaný Boží knihou. Slova teologa J.C. Ryla, dovolte mi vás vyzvat ke zbožnosti. Říká, žijte svědomím, že žijete před tváří Boha, který vás vidí. Abraham chodil před Bohem. Henoch chodil s Bohem. V nebi budeme navěky v Boží přítomnosti. Nedělejte nic, co by se nechtěli, aby Bůh viděl. Neříkejte nic, co byste nechtěli, aby Bůh slyšel. Nepište nic, co byste nechtěli, aby Bůh četl. Nechoďte nikam, kde by se nechtěli, aby vás Bůh našel. Nečtěte žádnou knihu, kterou byste neradi ukázali Bohu. Neposlouchejte nic, co by Bůh nerad slyšel. Nedívejte se na nic, co byste nerad ukázali Bohu. A nikdy netravte čas tak, že byste nechtěli, aby se vás Bůh zeptal, co děláš. Jako pobořené město bez hradeb je člověk, který neovládá svého ducha, říká přísloví 25:28. A takový člověk také nemůže sloužit vedením v církvi, protože šestý drahokam charakteru příkladného muže je právě ukázněnost. Jinými slovy, být ukázněný je ta šestá potřebná vlastnost člověka, který by sloužil jako starší. Být ukázněný znamená mít svoje touhy, přání, emoce a návyky i pod kontrolou. Znamená to střídmost v oblasti oprávněných přání a činností a rovněž absolutní zdrženlivost v oblastech, které jsou jasně hříšná. Ukázněný křesťan není jen takový člověk, který má sám sebe pod svojí mocí. Není to jen, že má sebeovládání jako takovou, ale že žije pod mocí Boží. Ovládá se čím dál tím víc tak, jak ho vede Bůh. Nezřídka zapírá sám sebe, aby každá oblast a každičký detail života byl více v souladu se svatostí svého svatého spasitele. Mocí Ducha Svatého a důvěrou v Boha krotí svoje přání a sklony, které se snadno vymykají kontrole. Může to být cokoliv. Přehnaná záliba. Jedna odnaná křesťanka pila 11 limonád denně. Může to být nenápadný zlozvyk. Může to být zneužití spánku nebo odpočinku. Může to být nezodpovědné utrácení peněz nebo netrpělivost ve vztahu. Může to být jídlo, pití, jak jsem zmínil, nebo nečistota v myšlenkách. V souvislosti s tím, říká Pavel v 2. listu Korinským 10:5, uvádíme do zajetí každou myšlenku, aby byla poslušná Kristu. Čím dál, tím víc uvádí ukázněný křesťan vše, bez výjimky, do poslušnosti Kristu. V podobném duchu nabádá apoštol Pavel bratry a sestry v 1. listu Petrova 1, 14 a 15. Jako poslušné děti. Se nepřizpůsobujte dřívějším žádostem, jako když jste byli v nevědomosti. Ale podle toho svatého, který vás povolal, se i vy staňte svatými v celém svém způsobu života. Celém svém způsobu života zahrnuje každou oblast bez výjimky. Že každý aspekt, každý čin, každá myšlenka, každičké slovo má být poslušná našemu všesvatému, dobrému, milujícímu zachránci.
Připomeňme si mezi těmito věcmi, že bezhříšnost a dokonalost nejsou požadované, aby člověk mohl sloužit jako dohlížitel a správce církve. Ale je požadované, že vedoucí vykazuje tyto vlastnosti. Že tyto vlastnosti jsou skutečnými součástí jeho charakteru. Není to tak, že věrný starší nikdy nesřeší a neselže v těchto, u nějakého z těchto věcí, jako například neukázněnost s nějakým sladkým desertem nebo co. Ale jeho způsob života jako celek zpravidla je ukázněný a může být oprávněně a správně tedy popsán jako ukázněný člověk. A to se vztahuje na všechny vlastnosti i varování tady v textu verše 7 a 8. Tyto věci musí být skutečnostmi v životě příkladného a zralého křesťana. Tak dnes zaznělo mnoho nelehkých věcí. Jsou to těžké požadavky. Co s tím vším máme dělat? Máme zodpovědnost předně reagovat poslušně s vděčností, jak máme Božímu slovu. Tak pokusím se nám pomoct s třemi hlavními aplikacemi. Za prvé, děkujeme našemu Bohu za naše současné starší, Daniela a Markuse, a modleme se za ně. Víte, věrný křesťan je vzácností a ještě větší vzácností je věrný bratr, který je způsobilý sloužit jako starší v církvi. Prosme Pána, aby oni i nadále rostli, aby i dál více vynikali v příkladném charakteru. Važme si jich, a mimochodem tohle mi neřekli, Markus mi neřekl, že mám říct něco podobného. V 1. listu Tesalonickým 5, 12 a 13 písmo nám říká, žádáme vás, bratři, abyste uznávali ty, kteří mezi vámi namáhavě pracují, jsou vašimi představenými v Pánu a napomínají vás. Převelice si jich v lásce važte pro jejich práci. Víte, jak oni dobře ví, také oni se musí řídit Božím slovem, stejně jako každý jeden z nás. A i oni se musí namáhat osobně v tom běhu křesťanského života. Umrtvovat tělesné a hříšné věci. Oni taky mohou čelit pokušením nebýt takové, jak tu popisuje Pavel. A oni si také musí dávat pozor sami na sebe, tak jako každý jeden z nás, jak řekl Pavel Timoteovi v 1. Timoteovi 1.16. Oni budou rozhodně vděční za vaše modlitby, podporu, povzbuzení i vaši osobní námahu následovat Krista s nimi, podle těchto příkladů v textu. Není to jednoduché a není to lehké sloužit vedením. A jen starší opravdu ví takové, jaké to je. Tak buďme za ně vděční a modleme se za ně. Za druhé, buďme navzájem laskaví, abychom se navzájem budovali. Abychom byli lépe připraveni pomáhat ve službě jedinému Pánu církve, našemu Spasiteli. Pavel psal bratrům v Tesalonice, apoštol Pavel, 1. list Tesalonickým 5, 11. Proto se navzájem povzbuzujte a budujte jeden druhého, jak to již činíte. Tak se navzájem snášejme, budujme a mluvme pravdu v lásce jedním druhým. To začíná u našich nejbližších, ale nekončí to jen tam. A modlíme se za to a důvěřujeme Pánu také, že v Boží svrchovanosti dojde v Božím čase k ustanovení dalších vedoucích a starších diákonů pro dobro církvy k pomoci ve službě pro Boží slávu. A za třetí, možná ta největší aplikace pro vás osobně. Osobně se zaměřte, prosím vás, na vaši osobní poslušnost Pánu. To je ta nejtěžší věc. Asi. To je pro každého z nás ta primární zodpovědnost. Samozřejmě každý z nás nebude jeden z vedoucích v budoucnosti, ale každý z nás by měl chtít laskavě vést další k následování Krista. Moc doufám,
Věřím, že tak to u vás je, pokud už jste součástí Boží rodiny. Ale, poslouchejte, nemůžete vést další k následování Krista, pokud vy sami ho nenásledujete. A chci vás proto dnešním textem vás povzbudit k větší poslušnosti. Zamyslete se, prosím, ještě jednou na ta slova textu a vyberte si jednu, u které vidíte, že nejste příkladem. Ne samolibý, ne popudlivý, ne pijan, ne rváč, zištný, pohostinný, naopak pozitivně, ale pohostinný, milující dobro, rozvážný, spravedlivý, zbožný, ukázněný. Vyberte si jednu, pokud jste si jednu už nevybrali, kde víte, že potřebujete být poslušnější pánu. A prosím vás, modlete se za to dnes, berte si to k srdci, vážně se soustředte, abyste zapřeli sami sebe v této oblasti z poslušnosti našemu milujícímu zachránci. Vážně, s tím něco udělejte. A jestli si říkáte, že už je to dlouhodobý problém pro mě, nevím, co s tím, tak bojujte dál, rozhodněte se to umrtvit, bojovat dál, a jestli s tím budete bojovat dál zítra, za týden nebo za měsíc, takže budete pokračovat v tom umrtvování tělesných věcí. Napište si například něco do poznámek do mobilu, nebo napište si něco do kalendáře, napište bratrovi ohledně toho, můžete se setkat s ním, s některým, se sestrou nebo s bratrem a zeptat se dalšího křesťana, zápasil si s tím, jak ti Bůh dával milost, aby si s tím rostl. Trávte možná dnes odpoledne delší čas v písmu. Tyhle věci nesmí být teoretické. Vyhledávají ty texty, které se přímo vztahují třeba na rozvážnost, protože tím budete lépe vyzbrojeni, abyste proti tomu bojovali dál. Pavel řekl v Římanům 12, že obnovou naší mysli jsme proměněni. A tak potřebujeme proměňovat naší mysl Božím slovem. Rozhodněte se nemilosrdně umrtvit ten hřích a umrtvovat dále ten hřích, kdykoliv se objeví zase pokušení. Takhle budete lépe následovat Krista s poslušností jemu a časem taky budete dál více schopni sloužit dalším. Namáhejte se, prosím vás, pro Boží slávu, abyste se trvale jeho mocnou milostí změnili, rostli, dospívali do podoby Ježíše. Kdo je hlavou církve, který dal sám sebe za nás, abychom byli ušetřeni před jeho svatým a děsivým odsouzením. Dovolte, prosím vás, k závěru, dovolte Božímu duchu, aby vás skrze jeho slovo osvědčil a povzbudil k větší poslušnosti v těchto věcech, k jeho chvále a taky pro vaši radost v něm. Brzy budeme pryč na věčnosti. Ale dokud ještě nejsme, následujme Krista vírou tak, jak je on toho hoden. Totální poslušnosti. Pomodleme se k závěru, aby nám pán dal milost vytrvat v tom běhu v křesťanském životě. Nebeský Otče, ty víš, jak selháváme a jak nedokonale jsme příkladem pro další. Pomoc nám brát si tvoje slovo k srdci. Pomoc nám, pane, brát naše hříchy vážně a brát tvoji svatost vážně. Připomeň nám, pane, tvoji úžasnou zvěst Evangelia, že díky Kristu a jen díky němu máme naději. Pomoc nám, pane, zhlížet každým dnem k němu a bojovat ten dobrý boj víry proti hříchům, které nás snadno trápí. Děkuji ti, pane, za tvoje slovo. Proměňuj nás a používej tuto církev pro budování tvého království. Děkuji ti, pane, za naše starší a modlíme se, pane, aby si nás připravil k větší službě pro tvoje království. Děkuji ti za Krista ještě jednou. Modlíme se v jeho jménu. Amen.